Slyšíte tenhle ten pes? Jednoduchý z pleku si ho můžu vzít a příští týden s ním budu vodit. No a nemusíme se už moc bavit dál. No, kromě trochu strachu z toho, že to nezná, tak zaujímá ten typický postoj. Jako Kuba, jo? Na konci nech mu možnost protrojet. On se jenom lekne, nebojte, on se prosím neví, co se děje. Ty ho potom, co bych chceš, aby něco ukázal, projevil, tak ty o tom nekoristuj. Edi, pust ho! Zkus to! Edi, pust ho! Zkus to! Zkus to! Tak to můžeme chytnout, pust ho! Zkus to! To víš, že ho odvoláš, tak ho poradíme. Já zkus to. Pustí, když tak pojím. My ho spacifikujeme nějak. Tak se bude. Pustě, jo. Tak na něj mluv, aby se uklidnil. Tak hodně. Klidným hlasem, když ho uklidnil. Hodně. Uvidíte, odsaz dolů, krásný kroužek okolo. Tím, že samozřejmě jsme tady tři, tak prostě nevybere úplně optimálně balán. Co? Myslím si, že si budeš muset pořídit ovečky. Víš to překáš. Já do kolany. Tímhle by se pracovat dalo. Samozřejmě on nám nepředvede základní balán, protože jsme tady tři, tak si musíme brát. Taky když, já věřím, že si třeba trošičku jako bys toho dost, ale je to tvůj parťák, takže uklidím, takže ty ruce z bochy normálně. Neodcházej dál, mluv na něj s klidným hlasem. Hodnej, hodnej je. Jste parťáci, mluvte spolu. Nechceš ho v té fázi, on nechceš jakoby nechceš, jo? Ano, tak je správně. Nebo ta hlavu za zvuku. Myslíš, Edi, že to je dobře, to je. Zkus ho dát lehni, a to je naproti tobě. Lehni. A že furt na jednu stranu. On to má propracovaný, že za chvilku se skládíme. Zastav ho, běž kolem ovcí. Pojď proti němu, Edi, běž proti němu. No, už to od téhle fáze, ona mu nebude. No, tady jde o to jenom, aby trošku. Se vyběhá. Tak za půl hoďky. Ne! Tak to už máme, protože to ještě večer trénovat. To bude ten nejtěžší úkol tohle, jako. Zory.